Tak je to tady. První den playoff odstartuje právě dnes a my jsme si nemohli přát lepší zakončení tohoto prvního majoru v Counter-Strike 2. Playoff vypadá takto a myslím si, že každý můžete souhlasit s tím, že všechno tyto zápasy jsou totální banger. Dneska se ale podíváme na něco speciálního a na malého neznámého hráče, ale taky na totální bestii Donka, který se dnes utkal v zápase s FaZe Clan, rematch zápasu z Katovic, kde FaZe a neštěstí nedokázali hrát ani jednu mapu. Dnešek je ale úplně jiný, protože Finn Anderson bude hrát na svoji domácí scéně a cítím, že tohle to bude pořádný zápas. Cítím, že tohle to budou pořádný zápasy. Ale první mi dneska startujou Cloud9 a Team Vitality. No a tady na moje udivení, Cloud9 nejsou dneska favoriti z nějakého nelogického důvodu. Protože když si vzpomeneme, tak Cloud9 porazili Vitality a tím postoupili na Major 3-0. A i přes všechny ty výsledky Valve dali Cloud9 ne do hlavní fáze, ale do té opening fáze. Mi se Cloud9 úspěšně podařilo postoupit taky zase ze stavu 3-0 a tím dokázali, že vlastně jsou silným týmem. Dál na hlavní cestě teda jako jo, prohráli proti týmu Spirit, ale zase Extatic porazili 13-3, 13-9 proti G2 a 2-1 proti Navi na hlavní mapě a poslední mapě, která vás kvalifikovala do play. A podle vaší logice, kterou jsem tak nějak jako všude četl v komentářích, že Navi jsou jediný schopný porazit tým Spirit, tak ne, prohráli právě proti Cloud9 s takovýmhle stavem. A vy mi tady pořád jako chcete říct, že Cloud9 na to nemají nebo že jsou špatný. No to je jedno, pojďme se přesvědčit, máme tady Cloud9 Vitality zápas, jdeme na to. Tohle stále nebude jednoduchý, to máte pravdu, protože čeká tým Vitality a Zaivu, který už se nejspíš uzdravil a je připravený zničit všechny, který se mu postaví do cesty. Tak jo, jen se podívejte na to, kolik přijelo lidí na první den playoffu. Hraje se teda teprve jenom čtvrtfinále, ale arena, ta už je plná i teďkon. It's Cloud9! Řekněte mi někdo, co tam ty PGL dali za hudbu, mělo by to být snad něco hypovýho, něco, co tě jako nahypuje, prostě úplně drsná hudba, a ne tohleto. Stejně jako ta trofej, no prostě jako, nevím, jako ta trofej by měla být jako speciální, měla by mít speciální styl, to ano, ale měla by podle mě zůstat pořád jako trofej, ne nějakou jako něčím, nějakou prostě věcí, že jo. A s tím, jaký měli problém lidi s tou minulou trofej, například, která byla na tom Paris Majoru, tak si myslím, že by se PGL mohli poučit z ostatních chyb a udělat jako něco lepšího, že jo. Vitality! No a po nástupu Vitality bylo jasné, na čí straně bude Arena a Golden Hornets, kteří jezdí všude, kde hrajou Vitality, jsou na svém správném místě. Nicméně pistolky 0-0, jdeme na to. Cloud9 se rozhodlí pro execute bečkového siteu a vypadá to, že tohle to byl správný krok. Jenomže Excel tedy byl klíčový hráč a pokud by udělal tady větší škodu, tak by to jednoduše Cloud9 vyhráli. Wow. A co pak to tam asi ten Apex tak pije? Nicméně stav 3-0 a Cloud9 zase jdou na bečkový site. Na site, kde nehraje Zaivu, že jo, logicky, to je jasný, že jo. No a tady jsem si říkal, dobrý, GG, Vitality jsou na boostu, tohle z toho Cloud9 asi nebudou čekat. Ale nakonec proběhl boom, další boom, vyhrávají takto pro sebe důležité kolo, kterým nenechali Vitality se dostat dopředu. A na který site by tady tak nějak Cloud9 mohli jít? To je těžká otázka, co? Vitality to konec vzdali a řekli si, víte co, kašleme na to, necháme jim to Bčko teda úplně. Ale jakmile se Cloud9 rozhodli jít na Ačko, tak se dostali do té 2-2 situace, která mohla rozhodnout, v jakém směru se bude táhnout ta hra. A věřte mi, že tohle to bylo fakt doopravdy něco. That would be worth its weight in gold. Not looking. No idea. Zaiwu has pulled the distraction off. Axile dead. Apex leads the charge. Reddit. And so now it's Boomich ready for two players up through the short side. Boomich rising above this smoke. Just Zaiwu left to be, but shot this. Oh no! Boomich brings it home for Cloud9. Řekl jsem si, no dobrý, je to v suchu, Cloud9 jsou nahypovaný, vyhráli pár klíčových kol, navíc Zaivu dostává timing, netrefuje, tak to je se mělo být snad easy, že jo. V příštím kole zase Spinks a jeho push dozad, z nějakého důvodu tady je Vitality zase na druhou stranu. Zůstali všichni na Ačku a nechali B naprosto za free a vypadalo to jako dar z nebes pro Cloud9. Jenže se tady stala taková maličkost. He's not going for the plan. The round gets away from them. The time gets away from them.
Chlapci tady asi zapomněli na kód od bomby, nebo jako nechápu, co se tady jako Hobbitovi mohlo stát. Nakonec na to, jak dobře to vypadalo, tak Cloud9 prohrávají další pistolkové kolo a jen se podívejte na to, kolik životů tady zbylo Vitality na konci. Tímto se teda Vitality dostávají dopředu, vypadalo to, že doklepou to z tu mapu do konce, ale ještě nevědějí, co je čeká na Ačkovém sajtu. Pulling off into the pit, Electronic moving into help, and he is in the sight now, ready to go. Electronic with the first, Boomich finds another, the pistols are pulling it back, Electronic won't go down without a fight, and Perfecto moves in! No a nakonec se karty točí 360 a Cloud9 byli ti, co měli ten nákup, jenže dneska je asi nějaká jako pistolková magie a jen se na to podívejte jako sami, co se tady stalo. A kdyby tady Electronic přežil v tom pitu, tak si myslím, že by jako Cloud9 měli šanci, ale nechápu, jak tady Flames odchytil Electronica s Glockem. Nakonec se teda zdálo, že Cloud9 se potom s tom kole rozsypali a Vitality vyhrávají svůj pick a vedou 1-0 na mapy. Říkal jsem si, jaká by asi tak mohla být nálada na straně Cloud9. Vidím ale Electronica se usmívat a tak nějak jako dobrou náladu, že jo. To jsem ale nečekal, co se sakra stane na druhé mapě. No ale Denisek nám tady dal trošku kapku naděje, ale něco takového je fakt doopravdy těžký otočit a tím, že Cloud9 nevyhráli ani čtvrté pistolky, tak tohle to byl doopravdy už šmitec. Vitality tímto postupují do samotního semifinále, Cloud9 se rozpadají jako domeček z karet a předvedli nám zatím svůj nejhorší Anubis, který jsem zatím měl tu šanci vidět. RIP Diamond Coin. Tady nemůžu udělat nic jiného než prostě tohleto. A tady Cloud9 porazej Turky v krušujícím finále. No a teďko nás čekal hlavní zápas večera a rematch z Katovic, a to Team Spirit s Donkem proti FaZe Clan s Kerriganem na jeho domácí aréně. Rozhodně se dokoukej na tohleto až do konce, protože tohleto to bude teda něco. Finn Anderson rozhodně dneska nepřišel prohrát a byl hledový po sladký pomstě. První mapa měla začátek velkolepý, jen se podívejte na tohle ten počet killů Kerrigana a jeho AWPčko. Kerrigan dneska přišel rozhodně připravený, nakonec první polovina skončila ve slibném stavu 8-4 pro FaZe Clan, ale druhé pistolky bohužel Spirit vyhráli. Nakonec se dostáváme do stavu 6-8 a kdo ví, jak by ta hra dopadla, pokud by tady Frozen netušil nějakou tu hrozbu ve vzduchu. Tímto se FaZe Clan teda dostali do neskutečného stavu 6-11 proti Spirit a reálně to fakt vypadalo, že FaZe přišli připravení a na druhé straně naopak Team Spirit byli tak nějak trošku jako divní a moc se jim nedařilo. Spirit nakonec vyhráli pár kol a FaZe Clan byli vynuceni do nic moc nákup. Ale to ještě nikdo netušil, že David Frozen Černianský je tady a jde něco předvíst. Wanting to bait him into the fight, you could see that. Frozen making noise, so Dobson. What? That was a Glock? Lies the crawl. Oh, he's getting swung on! It's another one! Frozen! Taking down magic! Po něčem takovém se teda Spirit už neodklepali a FaZe Clan vyhrává pick týmu Spirit a jdeme na druhou mapu a to pick FaZe Clanu Nuke. And what a long range burst! It's broken! To close it out, FaZe Clan with a statement! In the first map of this quarter final. Look at them, so amped up! And they've gone up against the top dog right now on Carrigan's home soil. Map number one is in the bag. It's their map up next. Na Nuku Dong se vtěl do své formy z Katovicích a dostal FaZe do Eka. Nakonec zaly série několika kol a na to, že to byl pick FaZe Clanu, se zdálo, že Spirit jsou ti, kteří hrají svoji hru a ti, kteří nastavují tempo. A v posledním kole se dva vypaři rozhodli, že si půjdou tak nějak spolu zatancovat. Shiro
A nakonec jsme se dopracovali do stavu první poloviny 8-4, ale nesmíme zapomenout, že jsme na Nuku, na mapě, kde je nejsilnější strana CT. První pistolkové kolo Face prokouknuli i hned. Rain totiž šel takhle sneaky peeky pushnout outside a schytil Choppera, který právě byl zodpovědný za všechny granáty. Teď konce právě dostáváme do jedny z nejdůležitějších kol. Pokud Spirit prohrají toto kolo, tak je nejspíš čeká další prohrané kolo, protože s těmito penězi bude doopravdy těžké nakoupit dobrou výbavu do příštího kola. Robster nakonec zkontroloval Smoke, ale tady jen se podívejte, jak důležitý kill dělá kapitán týmu Face. Odchytil takhle bombu jen tak. Nakonec se Dox běží sám z nějakého důvodu a umírá. Kerrigan a Brocky se nakonec rozhodují radši stáhnout zpět a zahrát na přesilu v side. No a teď se tady stane taková věc, kterou jsem teda já moc nepobral, protože Spirit vzali bombu. Jdou pomalu takhle na Bčkový site, na kterém z nějakého důvodu není absolutně nikdo z týmu Face Clan. Nakonec se jde do retakeu a Spirit ničí takhle po jednom hráče týmu Face Clan. Toto, pokud by Face vyhráli, tak si myslím, že by tato hra už byla jednoduše v kapse. Nicméně Team Spirit se tímto vybudovali klasický náskok. V posledním kole se rozhodne, jestli Face nakonec udělají comeback do prodloužení, nebo se půjde na třetí mapu. No a nakonec jsme tady, jsme se ocitli v prodloužení 16-16 a Frozen tady vyčaroval skoro totální bláznovinu. No a bylo vidět, že Face už dochází síly a zdálo se, že v tomto bodě toto Spirit už doklepou do samotného konce. Ano, už to doklepali, jim to poráží Face Clan a berou jim jejich pick. Jdeme se podívat na poslední mapu The Vertigo. Toto doufám, že dobrý ASMR speciál už je trošku pozdě, tak snad to chápete. Co je zajímavý, tak Face se rozhodli k takovému menšímu joyku a nechali Vertigo jako třetí mapu. Přitom se teda jedná o mapu, kterou vždy pokaždé banovali jako první ban. Tak uvidíme, jak toto dopadne. Zahrát si mapu, kterou momentálně nehrajete na Majoru, to chce doopravdy koule. No ale kdo by to byl řekl? Start pro Face byl výborný, protože přeci jenom 4-0 za CTčka, to je prostě slast sama o sobě. Jeden z důvodů, proč teda Face mimochodem piknuli Vertigo, byla nestabilní hra týmu Spirit na TST mapy. A hop, najednou máte stav 7-0. Co se děje s Face Clan, že by si nechávali svoje tajné prostě karty v rukávě? A Zontix, jeden právě z nejlepších střelců tohoto týmu, má skore 0-7. Tenhle ten moment už chytá totální tilt. Hra nakonec probíhala ve stejném tempu a bylo opravdu vidět, jak jsou Spirit ztracený na mapě a ne pořád najít svůj styl. Takhle jsme došli až do stavu 5-11 a Robs nám ukázal, z čeho má udělané nervy. Takes down Donk! A clutch for Robs, does he call the bluff? I think he does. I think he does. It's a 10-second defuse. If they go for it now, the audible on the hold. It was a wide defuse, and he's going to get the first. He's going to get them both. Robs pulls FaZe right into the 12th. Ajajajajaj, tým Face Clan cítil to poslední kolo od té sladké pomsty. Prazit tým Spirit chce momentálně každý tým v dnešním CS světě. Já jsem teda říkal nakonec, jo dobrý, to je GG, vynám světla, OBSko, všechno kolem, co prostě potřebuje natáčení, protože vidím, jak má Zontix totální full tilt, a říkám si, no dobrý, to je 100% GG. Look at Zontix on the camera again, just in Donk's feet, look at it, hands on the head already. He feels like he should have done more. No ale pak se vracím a koukám, že Team Spirit z toho totálně smutného a mentálně už zničeného stavu tohle z toho comebackují, vyhrávají pár kol a dovádějí tuto hru do prodloužení. Seems like so did Team Spirit. We need more overtime secure. A říkám si, jak tohle z toho Face chtějí otočit zpátky v prodloužení. Protože po tomhle z tom Ninja Defuse už bylo opravdu hodně těžké otočit tuto hru zpátky na svoji stranu. Smoking a kit though. Could get uncomfortable here. He's gonna defuse. He's just gonna hold it. He's just gonna hold it! Shiro! Naštěstí se nic takového nestalo, chybělo mini pidi, aby se stal totální disaster. V tomto kole se nakonec Zontix ocitl v 1v2 klači a jako chudák kluk, protože dneska to fakt není hodně. You've got a plan, you've got a plan! Oh!
not like that! 15 secure! Protože to bylo opravdu hodně fascinující vidět, jak moc dokáže prostě působit ta scéna na hráči. Těžko když se dá, jestli si takhle utíral slzu, nebo jako co to mělo být, jako vůbec nevím. Ale tady je poslední kolo tohoto prodloužení, kde Face jsou v oslabení. Toto vypadá na další dlouhé prodloužení, že Spirit zase vyhrajou toto kolo. A nebo naopak Face se podaří toto kolo vyhrát a konečně dokopat tuto mapu do samotného konce. By force, that's a big find! Oh dear! Shiro, what you got? Can he get B? Maybe he could, but Zontik's all towards mid. Going around the world, it'll be audible. Zontix got a gap, but wait, Robs. He's gonna die in the back. Yelling. No, turn around. Oh, Zontix! It's massive. 9 seconds though. It can still go wrong. Zontix down. 5 seconds. Has to kill him. Oh, dead! Uf, toto byla doopravdy šílená hra. Frozen se pak na konci přiznal, že se na Vertigo nějak speciálně nepřipravovali. Což teda docela hlusto se jako bude. S tímto podařilo sundat Team Spirit. And I gotta ask about this Vertigo, because were you cooking this during a little bit of time you had off? I think I was a little worried before the game once I knew it's gonna like there's a chance of Vertigo coming in. But I think if there is one team with a big pairs of balls, then I think it's FaZe. So yeah, that's why we played Vertigo. And how much time had you guys put into it though? What kind of prep had you done for this? Because Spirit had no idea what was going on. No prep. We just went ham, you know. It's the first time playing official on Vertigo for us, so I mean, we're just trying shit out. That's how I would put it. No, nicméně chlapáci už jsou, je půl čtvrtý teďkon, já už jsem totálním káočku. Doufám, že se vám tady ten díl líbil, i přesto, že tady jako druhá polovina byla takhle všepotu. Dneska hrají teda Navi proti Eternal Fire, G2 proti Mouse. Prostě dejte odběr a like, abyste tyto zápasy všechny neprošvihli. Mějte se krásně dobrou noc a napiš něco krásně do komentářů. Čus.